Teď to bude právě dobrý, že když se budu takhle trošku... Jo, tak dáhnu jeho kancelářskou kapacitu případně. Dan tu není, prej je objednaný na jiný čas, takže jo. A, že bude v knihu pes. A oni tak zase nebudou vidět. Ona to nebude vidět. Ale to mají všichni kvary. Právě. Hlavně rovně, ať ti to vyjde celou cestu. A až na baličku.
všechno bez novější, co jako šlo. Už bylo všechno bez obrázků, dneska prostě bez obrázků už zase nedá, takže dneska tam je mnohem. Je to barevnější prostě. Je tak, jo, jako knížky, Bookport, naše služba. Já tam mám vlastně jenom krátkej jeden odstaveček. No my se tam i navíc otázek klidně. 3x3 je dotočit jeden obrázek. A on se měl z Prahy 4. On byl zase do které hotový. Jeden byl se vedl spolu. To prostě je drahý, no. To stojí knížka 2500. No, tak tam už někdo prodává jako fakt odbornost, že to jinde nesežene, že jo? No, hlavně to napsat takovou bych no. Ale jste mladší, nejmladší? Já jsem prostřední. Jste prostřední. Takže Klára, Daniel a vy. Klára je nejstarší, já jsem střední, Dan je nejmladší. Hmm. Jo, jo. Netflix na knížky, jednoduše. Bookport, no je to jako předplatný na knížky, takže si tam šlo. Já bych si říkám, že to je vydavatelství, jsou to nás časopisy. Martin. No jako vede tady ty, já to asi nemůžeme vám to spíš poslat nějaký mail. Tak jo, mail, jo, tak to já. To bude, jednodušší, a tím to nějak neskomuje. To jsou jako trošku odlišné věci, ale finance a kontroling je jako ta hlavně, co mám na starosti. No, to nechám běžet, ale jsme si ještě hodně.
jako novinka. No, jasně. Máme jako samozřejmě v Hradě máme oddělení, které je zodpovědné za komunikaci s tiskárnama, a každý si obsluhuje ty náklady, nicméně. Jo, takže samozřejmě máme nějaký tiskárny, není to jako tam máme portfolio, tiskárny, ještě máme nějaký jiný produkt. Kámo, to jsou si šuplíky. Zavuřu, takže teď. Můžeme. Co vylovit, jestli tady nejdete? No, ta klasika. No, to dáme na to fantazii, to bude dobrý. Super.